Městské opevnění v Lipníku nad Bečovou bylo vybudováno za Perštejnů v průběhu 15. a 16. století. Město bylo chráněno přes kilometr dlouhou trojitou hradbou a dvojitým vodním příkopem mezi hradbami. Opevnění bylo vysoké až 8,5 metrů a v některých místech až 2 metry široké. Bylo v něm umístěno minimálně 13 bašt, 2 vstupní brány, osecká a hranická a 2 menší branky, takzvané frontny. Jedna se nacházela u kostela svatého Jakuba Většího a procházel jí pouze městský kat. Druhá fortna byla prolomena u synagogy a sloužila židům, kteří nemohli vstupovat do města hlavními branami. Vstup do města chránili velké hranaté věže, takzvané barbakány. Přímo k hradbám byly přistavovány měšťanské domy, které jsou dodnes jejich součástí. Lipenské hradby patří mezi nejzachovalejší na Moravě.